Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 11. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Chvilku počkám. Je zde napsáno. Prohlédni si znázornění. Tak prohlížet tohle znázornění můžeme i za pomocí animace. Tak, cože si to máme prohlédnout? A padají nám tady krychličky, jejich deset, 10, deset 10 jednotek, takže to tvoří jednu desítku. Co dál? Sloupečky jsou dva, 20 jednotek. Dvě desítky. Aha, ono to asi bude takhle po deseti přibývat. No jasný. Třetí. Desítkový sloupeček, takže tři. A máme to tři desítky. No, takže já to takhle přeskočím. Vidíte, jak nám přibývají desítky a jak se po deseti zvětšují čísla. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tak to by asi stačilo. No, a ještě bychom si to mohli procvičit tady na interaktivním cvičení. Takže kolik pak je tady desítek? Ano, správně, čtyři desítky, takže otázka navíc, jaké je to číslo, kolik tam bylo jednotek, kolik tam bylo krychliček? Ano, 40. Tak jedeme dál. Spočítejte desítky, ukažte a řekněte mi číslo. Dobře, slyším 80, prohlédněte, napověste mi, kolik desítek, šest desítek a číslo 60. Výborně, já si myslím, že tohle by k prvnímu cvičení úplně stačilo a pojďme se pustit do následujícího druhého cvičení.